Vás tady u dnešního videa, jak slyšíte, jak bijou tady hodiny a je dneska neděle, mše jsou, takže jsem si řekl, že vyrazím trochu do té Kutné Hory, do té přírody. Jsem tady z důvodu toho, abych vám natočil video a podpořili jste mě a YouTuber star a bych chtěl říct, neváhejte a buďte jako já, YouTube, a staňte se tím, co chcete vy, co vás baví, co vás motivuje, co na vás to dává najevo a tak dále. A podívejte se, jsem tady v parku pod Vlaským dvorem, Kutná Hora, a doufám, že se vám toto videjko bude nejenom líbit všem i YouTuber star, a jenom chci říct, staňte se tím, co chcete vy bejt, a buďte rádi, že máte strašný jakoby dneska výhody, jste mladý, krásný určitě, a já se snažím něco natáčet, protože dlouho jsem nebyl nikde takhle venku, tak jsem chtěl vás podpořit, všechny lidi, i ty youtubery a i sám sebe, a je tady fakt nádherně, jak vidíte, kostel krásně je tady vidět, proto jsem šel sem, protože tady nikdo ani moc nechodí, takže protože se tady ještě buduje něco krásného, ještě se tady dodělávají různé věci. A jak slyšíte, být ty hodiny nebo ten kostel, to je něco úžasného tady v té Kutné Hoře. Takže kdo bude chtít, a neváhejte a staňte se taky tím youtuberem. Třeba vás, kdo ví, třeba vás taky čeká budoucnost s youtuberama, jako třeba mě, a nebo někoho jiného. Třeba mě i potkáte někde i na nějakých akcí různý, takže neváhejte a dejte si pozor na mě, co říkáte. Takže se mějte a doufám, že se vám fakt toto video líbilo, že mě vy podpoříte, a YouTuber star se snaží mě teďko navnadit, takže doufám, že to udělají dobře. Takže se mějte a zatím ahoj.